Nádraží Havířov. Ministerstvo kultury zamítlo žádost prohlásit Havířovské nádraží za kulturní památku. Podle jeho úředníků je stavba málo cenná a nevybočující z dobové produkce. Pojďme se nad tím zamyslet. Nádraží Havířov je postaveno v takzvaném bruselském stylu. Bruselský styl je název používaný v Československu po velkém úspěchu na světové výstavě Expo 58. V Bruselu Československo získalo ocenění za nejlepší expozici. Byla to doba, kdy jsme patřili ke špičce světového designu. Nové materiály, technologie, sklo, ocel, plast, spolupráce architektů s výtvarníky, originální tvorba po dekádě socialistického realismu. Některé budovy v bruselském stylu vykazují takové kvality, že jsou chráněny jako památky. Ale jiné stavby se stále boří s odůvodněním, že žádnou cenu nemají. A je to i případ ohroženého nádraží Havířov. Je to kvalitní stavba z materiálu jako travertin, mramor, pískovec. Jednoduchá propracovaná krabička, vyzdobená uměleckými díly. Záměrem města i Českých drah je ale budovu zbourat a přesunout terminál do stávající budovy hned za zbořenou halou a všechno zavěsit plachtama. Nejdřív barbarsky zbořit unikát a místo něj postavit stany za 180 milionů. V Česku už máme víc stanových nádraží, ale úžasná rozhodně nejsou. Jednoduše obyčejná zastávka nestačí, musí se všechno okolo zastřešit a oplášť odpor. Kancelář Kohl architekti se chlubí, že nové nádraží bude prosklené a volně dýchající. Ale v souvislosti se starou halou to nejspíš bylo myšleno jako ironie. Zajímavá jsou odůvodnění demolice staré haly. Uvádí se, že rekonstrukce staré haly by stala 300 milionů a výstavba nových stanů jen 180. Nikde ale nenajdeme autory těchto analýz. Částky jsou jen žonglováním s čísly. Pojďme si tedy také zažonglovat. Pokud bychom brali v potaz inflaci, současná cena Havířovské haly by byla 1,5 miliardy korun. Co je asi kvalitnější stavba? Druhým důvodem se uvádí velikost haly. Ale haly a náměstí nemusí být nutně zaplněny nějakou srandou, aby byly obhajitelné. Například Fantova kavárna je obrovská a skoro vždy prázdná, ale je krásná a nepotřebuje naplnit. Třetím důvodem pro zboření je náročnost na vytápění budovy, ale za ušetřených 180 milionů za stany by se hala dala vytápět několik století. České dráhy a město nakonec schválně nechali halu chátrát, asi proto, aby lépe obhájili demolici. Jistě, třeba já, když se celý týden nemeju, tak jsem špinavej a smrdím. Nádraží nepotřebuje nic jiného než údržbu a péči, jako každá jiná budova. Záchranu pro nádraží mělo být prohlášení stavby za kulturní památku. Návrh byl ale zamítnut jmenovitě paní Matouškovou, zodpovědnou taktéž za nepovedenou rekonstrukci Karlova mostu nebo neochránění domu na Václavském náměstí. V odůvodnění se například uvádí, objektu byly provedeny nevhodné stavební úpravy, jako ve stavba stánku s občerstvením nebo výměna oken a dveří. To je teda argument. Pojďme potom zbořit všechny památky, okolo kterých jsou stánky a které mají nové dveře. Dalším důvodem jsou vynaložené prostředky na stavbu nového terminálu, ale Ministerstvo kultury má rozhodovat o tom, zda má být něco památkou nebo nemá. Nemůže brát v potaz argumenty o zmaření investice nebo o vydaném stavebním povolení. Ministerstvo nesmyslně odsoudilo kvalitní stavbu z nepopulární éry k demolici. Rozhodnutí ministerstva jenom prohlubuje nepochopení architektury z této doby. Pro hodnotový žebříček společnosti má toto rozhodnutí naprosto devastující charakter. Tak tedy, na jedné straně máme paní Matouškovou, primátora Osmančika, který projekt demolice prosazuje od začátku, neprůhledné a zdiskreditované České dráhy a ministra dopravy Antonína Prachaře, který doporučil dozorčí radě Českých drah, aby se hala demolovala. Naproti tomu stojí osobnosti jako Pleskot, Lukeš, Lábus, Šrámková, Frágner, Gebrian, společně s celou Českou komorou architektů. Ti všichni jsou pro zachování nádraží. No a nakonec důležitá věc. Projektu hrozí, že nestihne získat evropskou dotaci. To by znamenalo, že všechno zaplatí daňoví poplatníci a Havířov se zadluží.
proto se rychle spěchá s demolicí, aby Brusel zaplatil demolici Bruselu. Zkusme tomu zabránit. Proto přijďte na demonstraci tento čtvrtek ve 4 hodiny před Ministerstvo kultury. Za nádraží.